koukáme na kruh, na Samaru. Takže na ní teda koukáme. Anička tady přišla. No tak dej mi tu ruku. Hej. Hej, ne. Neboj, klid. Bude to jumpscare. Nebude to jumpscare, neboj. Kurva, Nikolo. Pojď v klidu, ty vole. Nic se zatím neděje, je jen v kuchyni. Už tam je voda trošku. Není ještě voda. Proč voda? Z té televize vyteče voda, jak leze z té studny. Ona bude jíst z televize. A few moments later. Proč tam jde i tak? Já bych prostě zdrhala pryč, do prdele prostě. Running, I'm running, I'm running. Jestli otevře tu místnost, tak je opravdu. A konec. A vidíš, nalekal jsi se.